Při hasičském zásahu je rozhodující mít to správné vybavení. V situaci, kdy není k dispozici kvalitní zdroj vody, můžeme použít plovoucí sací koš Amphibio. Stačí vám k tomu alespoň 2 cm výška hladiny a 10-kilový plovoucí koš Amphibio se sacím průtokem až 2700 litrů za minutu, vám pak nasaje vodu bez nečistot. A to ať už z nízkého vodního zdroje nebo spod hladiny u hlubších vodních ploch. Klasickým sacím košem nelze nasát vodu z nízké hladiny. Kalnou nebo rostlinami zarostlou vodu saje koš špatně nebo nesaje vůbec. Jelikož tento koš vodu odebírá přímo ze dna, voda je tak špinavá. Navíc je klasický koš neustále znečištěný. Oproti tomu u plovoucího sacího koše Amphibio díky jeho konstrukci nedochází k sání nečistot z úplného dna či samotného povrchu vodní hladiny. Plovoucím košem jste tak vždy schopni dostat do připojeného čerpadla pouze čistou vodu. Plovoucí sací koš Amphibio je tak účinnou ochranou proti poškození čerpadla a zároveň zajistí vždy proveditelný a rychlý zásah pro samotné hasiče. Každá vteřina se počítá. www.zht.cz